Takže čau lidi, já vás tady vítám dalšího videa a dneska je to takový menší tutoriál na to, jak si stáhnout a zahrát FIFA Street 2 na mobil nebo vaše zařízení Android and iOS. A my se teda pustíme do toho. První, co musíte udělat, je jet na obchod Play. A na obchodu Play si najdete Foreshared. Tady to si nainstalujete vlastně, ten Foreshare stáhnete to, nainstalujete to, potom to otevřete, prostě jako normální aplikaci, prostě tak ani kliknete, otevřete aplikaci, tak tady se vám otevře tohleto, vydáte tadyhle takovou tu lupičku, to dáte, a čekajte, já jsem to udělal moc rychle, tak dáte tu lupičku a tady dáte samozřejmě takový a vydáte v All for Shared, to úplně dole, znova tu lupku, tak a sem napíšete FIFA Street. Vám tady vyjede asi 3000 odkazů, jenomže vy si nevyberete žádný jiný než FIFA Street 2 ISO. Tak, ten si stáhnete, ono se vám to tady bude stahovat, potom jakmile to stáhnete, tak ono se vám tady ukáže takhle Open Archive, vy pojedete pryč, tak, potom pojedete znova na obchod Play, a tam si stáhnete PSP emulátor, což je tohleto vlastně. Normálně stačí tady ten klasický zadarmo, nemusíte mít ten goldovej, stačí fakt ten, protože ten goldovej stojí nějaký ty peníze, sice asi je v něčem lepší nebo něco takového, ale on stačí i tam ten, takže tak. Takže vy si ho teda stáhnete a poté, co si stáhnete ten vlastně PSP emulátor, který já mám vlastně tady takhle mám PSP emulátor, tak vy si zajedete sem takhle do správce souborů a vám se vlastně tady udělá vlastně složka foreshared.com myforeshared dobranoc a tady máte ten FIFA Street 2 ISO. Tak, ověřte si to, že si to tam fakt máte, protože někdy se může stát, že to tam nezůstane ta hra. Prostě se to nestáhne do správné složky a nemusí to fungovat, OK? Tak, vy si teda vrátíte ten PPSSPP emulátor, on se vám takhle otevře. Tak, vám to poprvé ukáže takhle a tady vlevo budete mít takový dvě kolonky a tam bude napsáno, že máte dát oprávnění této aplikace, aby mohla koukat do vašich vlastně do vašich složek a různých takových věcí v mobilu. Tak, jakmile to povolíte, tak pojďte sem na to Games. Tady dáte na foreshared.com, myforeshared, downloads a tady budete mít FIFA Street 2. Když kliknete na to FIFA Street 2, otevře se vám PSP emulátor, což znamená, že vám hra funguje a můžete normálně hrát FIFA Street 2. A takže tak, úplně jednoduše. Můžete vážně normálně hrát FIFA Street. Já teda ukážu nějaký ten tady zápasík. Dáme si třeba Česko a proti sobě dáme, já nevím, třeba vole Austrálii. Tak. Já teda ukážu ještě, jestli jako, abyste věřil, že to fakt funguje. Tak výborně. Vidíte, že hra opravdu funguje. A vážně se to dá hrát. Je to teda ohromně těžký, protože je to přece jenom na PSP emulátoru a není to na vlastně tom přímo tom zdroji. Právě jsem dal gól. A kdo pak si ho dal jiný než Rosický, přesně tak, výborně. Tak, dobrá, to jsem vám teda ukázal, že ta hra funguje. A to je teda všechno pro dnešní video, doufám, že si hru užijete, děkuju, že jste koukali a dneska už ahoj.